Dámy a pánové, máme tady Svatá Šupina za 300 tisíc korun. Doufám, že si to užijete a doufám, že se mi nebudete odpojovat. Tak jak to dáme? No, tak to nepůjde možná. Jak to jedině uděláme? Pěkně na. Je to vidět? Je to trošku blbě vidět, no. A stíhám úplně něco jiného, aha. Co tady je? To je napsané. Aha, toto nemám stírat, mám stírat toto, že? Pane, se ti kuračko! No super, počkej. Najděte, jo, třikrát máme najít. Co to je? Padesátka, to je jednou. Co je tohle? Já nevím, co mám dělat, ale já to nevím. Co je tady? Další 50 koruna. Kdyby se ti 50 koruna? Nevím. 300 nechci. 50 koruna, baby! Já jsem to říkal, že to je výherní, já jsem to věděl. Já jsem to věděl, že to bude výherní. Já jsem to věděl, vole. Vole, já jsem to věděl, že to je výherní. Kámo, 50 koruna dvakrát. Kámo, tak toto? Kámo, tak to má bomby? Pí, to je? Dvakrát 50 koruna. Dejte u toho like, odběr, zvoneček a tak dále.